Dobrý den, přátelé knihy. Dostal jsem možnost představit vám dnes knihu Turista autora Olena Steinauera, kterou vydalo nakladatelství Knižní klub Euromedia. Žánrově jde o klasický, ale velmi dobře napsaný špionážní thriller. Odehrává se v podstatě po celé Evropě, ve Spojených státech. Má všechno, co by správná kniha tohoto žánru měla mít. Příběh běží dopředu, bez hluchých míst. Myslím, že vás vtáhne do děje a poskytne vám určitě několik hodin příjemného čtení. Pokud jde o autora, pana Steinauera, je to 40-letý Američan, který ovšem posledních zhruba 10 let žije v Evropě, především ve střední Evropě. Pro nás je možná zajímavé to, že někdy v 90. letech strávil několik měsíců, jak sám říká, několik opileckých měsíců v Praze, kdy doufal, že se mu podaří se tady nějakým způsobem etablovat a psát zhruba ve stylu Jamesa Joyce. Nicméně skončil v Maďarsku, žije v Maďarsku, přednáší na univerzitě v Berlíně a přestože u nás je poměrně neznámý, má za sebou už řadu poměrně velmi dobrých knih, konkrétně takovou pentalogii, která mapuje střední Evropu a východní Evropu v období komunismu někdy od roku 50 až do roku 89. Bohužel z těch knížek u nás zatím žádná nevyšla, Turista je jeho první, nicméně doufám, že se budeme moci těšit na pokračování, protože někdy v této době vychází ve Spojených státech volný druhý díl Turisty se stejným hrdinou, agentem Milem Weaverem. Pokud můžu za sebe jako za překladatele říct, tak kniha je skutečně napsaná velmi dobře, až bych řekl skoro neamericky. Možná je to tím, že autor žije v Evropě a trošku načichnul tady tím naším, řekněme, středoevropským pragmatismem. Skutečně v ní najdete všecko, najdete v ní napětí, najdete v ní rychlé zvraty, najdete v ní akční scény. Co tam nenajdete, to je takový ten občas až přehnaný americký patriotismus, salutování vlajce a tak dále. K ději vám nic říkat nebudu, protože bych vás mohl připravit o některá překvapení a popřeju vám hezké čtení.